Vítám vás u svého dalšího pokračování, tentokrát ze Salvadoru. Momentálně hledáme autobus, který nás připojí na spoj do Santa Any. Tenhle autobus jede směrem San Salvador, kam úplně nechceme, a zastavuje na přestup do Santy Any, což je fajn, ale poslední autobus odjíždí ve 3 a máme 1:20. Takže myslím si, že to není moc reálný stihnout a budeme muset zůstat v San Salvadoru jednu krásnou noc. Tak jo, další kuřecí autobus, tentokrát na 2,5 hodiny za 80 centů. Jdeme se kouknout do hostelu. Musím se přiznat, že když jsem do Salvadoru přijížděl, měl jsem trochu obavy, ale dneska je to vlastně už prakticky úplně bezpečná země. Když si uvědomíte, že průměrný počet denních vražd za posledních pár let klesl z 10 na 3. Naprostá paráda! Pěkné místo na celoroční letní grilování. Je to takový zajímavý. Cesta k vodopádům, tak z mýho města, kde bydlím, jsem musel jet jedním autobusem, pak přestoupit a pak si vzít taxíka k vodopádům. No a od vodopádu už to tak lehký není. Musím doufat, že teď něco pojede a že mě hodí do toho prvního města na autobus. Jo, tak tohle je pecka tady. Všechno krásně obetonovaný a ještě plechová blbost vedle, a když jsem chtěl si udělat záběr bez toho, tak jsem tady byl vypískán. Poslední oběd v Santa Aně. V krásném stánku. Tak tady tou skořápkou jsem sem přijel. Tak jsem si tady udělal nový kamarády. Mám kokos. Evidentně jim dost chutná. A je po něm pryč. Jsem pánovi pomohl snést klacky dolů, tak byl rád.
me vuelvas a llamar y hasta del celular, pero tóxico que... Tak jsem se rozhodl, že si tady dám takový trek pěkně do parku El Impossible a musel jsem vzít teda autobus s přestupem, teď je skoro 8 ráno, tak vyrážím na cestu a bude to asi zajímavý. Umění, jak to oddát, přišel jsem z druhé strany, tady se neplatilo. Tak jsem pravděpodobně tady v té vesnici způsobil pozdvižení. Asi možná jako jediný turista za posledních 5 let. Ale všichni se hrozně usmívají a je to přátelské. Ne vždycky je to tady úplně ideální. Člověk občas potká třeba 2 týpky s M4 a není si úplně jistý, jak to může dopadnout. Ale vždycky snad v pohodě. Já jsem tady poznal mnoho přátel. Na zdraví jako vždy. Tohle je úplně nový rozměr cestování. Videoklipy v autobuse, to jsem ještě neměl. Gracias. Tak tady je to dobrý chaos, ale za $2 neber to. Dneska vyrážím na vodopád z Tamanique. Konečně jsou tu ty pořádný koupačky. Jo, samozřejmě pivo, že jo. Tak tady je to hrozně nechci, jsem ani nestihl dopít pivo. A už jede autobus. Nyní na to se pohodově vrátit na ubytování a dát si hezky kokosovou vodu. Tady přestupuju na dálnici. Musím říct, že Salvador mě velmi pozitivně překvapil a bylo to opravdu super. No ale teď už se loučím a zase zpátky do Mexika. Tak tohle jsem ještě nezažil. Tady mají sekuritku, člověk projde, vstoupí do haly a před nástupem do letadla je něco, jakoby sekuritka, ale je to jenom zapáskovaný. Ano, mě tam prošacovávají i batohy, což vůbec nechápu, když člověk předtím už prošel sekuritkou a ještě s tím paní, když to viděla, tak já říkám, asi tu budeme ještě hodinu a vzdala to. V příštím dílu uvidíte. Druhý sestřih, pán se tady toho tolik nebál. Tentokrát jsme si půjčili jeden skútr a jeden tady koráb. To je poprvé, co mi stačilo na to dostat se do letadla mít český řidičák. Tak tady bylo vydáno varování před zemětřesením.